Dámy a pánové, vracíme se zpět po komerční přestávce. Sledujete národní turnaj Českého svazu MMA. Pojďme na další váhovou kategorii, a to jsou opět ženy, ovšem ve vyšší váhové kategorii 61,2 kg. Daru Červeného pozvu Kamilu Šimkovou, Penta Gym Praha. Připravujeme se na další ženský souboj na, dá se říct, hlavní kartě tohoto turnaje, který probíhá již od 10 hodin dopoledne. A budeme tady mít... V rohu modrém bude zápasit Veronika Trajchilová, Jetsam Gym Brno. A jdeme na to, vážení, další nadílka pátého elementu bezmilostného ženského souboje. Za Penta Gym v rohu červeném Kamila Šimíková, za Jetsam Gym v rohu modrém Trejchlová Veronika. Šimíková dobře zaboxovala. Ale ovšem, Trajchlová trefila pravý hák, překlopený přes kryt. Opět do toho jdu. Dívky tvrdě, oběma se hned zardili tváře po těch trefených úderech na obou stranách. Teď opět Šimková trefila znovu. Neskutečný. Jednou rukou hák a hned potom direkt. Opět pravý, dobře trefený pravý hák, byť ta kombinace je delší, tak to neznamená, že musíte vidět všechny údery, ale že to soupeřku rozhodí a projde tam jeden tvrdý úder, tak to může být samozřejmě zásadní v tom zápase. Veronika Trajchlová zatím asi hledá tu vzdálenost, kde by se mohla v té kapse měřit se Šimkovou, ale Šimková je v té kapse vždycky lepší, o jeden úder je lepší. Trajchlová přebírá iniciativu. Natlačila soupeřku napad, ale Šimková ji okamžitě přetočila. Drží si ruku na dlouhou vzdálenost, aby mohla pracovat, nicméně odstupuje, ale Trajchlová zády k pletivu, Šimková drží střed, opět pravý hák. Trajchlová už se snaží držet tu levou ruku vysoko, protože si uvědomuje, dokonce přišla asi i nějaká rada z rohu, že nekryje si ten pravý hák, opět znovu ten pravý hák, Šimková je nebezpečný. Round kick. A znovu direkt a okamžitě se ta ruka vrátila s pravým hákem a tentokrát ne jeden, ale oba ty údory trefila Šimková. A znovu. Trajchlová se prostě v té kombinaci nedokáže prosadit. Byť samozřejmě také trefí nějaký úder, ale nemá to takovou razanci, jako když trefí Šimková. Šimková
Šimková opět drží střed. Trajchlová promáchla, nechce se jí do té kapsy. Vypadá to, že by možná chtěla i na zem, ale neví, kudy na Šimkovou. Naznačený low kick. O, tvrdý pravý direkt. No Šimková trefila. Pokud by tady byly statistiky, tak si myslím, že to bude opravdu hodně signifikantních úderů a to všecko víceméně z pravé zadní ruky Šimková v ortodoxním gardu. Zatímco Trajchlová má obrácený gard s pravou nohou vepředu a možná právě proto, že by Šimková byla tak dobrá, byť to většinou bývá naopak, že právě ti lidi v tom jak brněnská reprezentantka z Jet Sangimu Veronika Urbanová bude k zápasu přistupovat v druhém kole, protože Šimková ji přinejmenším překvapila svým tvrdým boxem. Jdeme do druhého kola. A znovu zkusila tu dvojkombinaci tou pravou rukou Šimková a jeden úder prošel. A Trajchlová teď trefila direkt ze zadní. Ani jedna z děvčat neiniciovala přechod na zemi, tam žádný penetration step, double leg, což bych tak trochu čekal od Urbanové, že by se neměla chtít přebíjet se Šimkovou možná v tom postoji, když ví, že přes tu levou ruku to prochází. Teď si Šimková promáchla, ale pořád měla Urbanová velký respekt z těch úderů, byť šli mimo. A možná u Šimkové trochu změna, zakončila kombinaci low kickem, dokonce na tu vzdálenější nohu Urbanové. A opět na vzdálenější nohu Urbanové, nízký low kick. Běžnější je, když je soupeř v opačném gardu, že mu kopete na vnitřní low kick na tu přední nohu. Tak Šimková to neudělala. Opět ten pravý hák. Trajchlová ho sežrala i se Šťopkou. Trajchlová nevypadá vůbec špatně. Je pořád v tom zápase, je soustředěná, koncentrovaná na soupeřku. Ale jak jsem říkal, a jak v tom prvním kole se nedokázala v té bublině prosadit, nedokázala přes ty údery Šimkové prosadit svoji hru. Dá se říct, že tohle je až 100% kickboxy jsou opět ten pravý hák, 100% kickboxový souboj žen, byť v malých rukavicích a zholení dle amatérských pravidel MMA. Ještě jeden low kick, a pozor, teďka tentokrát Trajchlová, pravý low kick, a trefila, tam zdalo se, že tam trefila nějaký jab, ale to pak, když je už ne nějakým knockoutem, tak to Šimkovou na bodech moc nemohlo orazit, ale opět, Trajchlová se možná dostává trošku do tempa, našla si to místo v té kombinaci Šimkové, aby tam protáhla úder, ale Šimková opět tvrdě. Trajchlová zary na pletivu. O, opět protáhnutý zadní direkt od Šimkové. Znovu levý hák tentokrát zapojila Šimková, který vypadá, že je spíš takový jako matoucí úder, aby to Trajchlovou odvedlo pozornost, aby tam zase nacpala ten pravý rynou pravý hák. Šimková promáchla, Trajchlová tam měla skulinu, ale nevyužila už. Má opravdu natékající to levé oko, nebo tu levou tvář, kam schytala asi nejvíc úderů v tomto zápase. Ani jedna z děvčat teď nedosáhla té kombinaci. Zase. Low kick. Urbanová zkusila pokus o takedown 5 vteřin před koncem kola. Nevím, jestli to bylo z rady rohu, nebo nedokázala se do toho dostat, ale každopádně, pokud by chtěla úplně změnit tu strategii a z kickboxu to proměnit v zemařský zápas, tak by měla začít dříve. Zvláště, pak když si připomenu, že bojujeme pouze na 3 minuty, nikoliv jako v profesionálním MMA na 5 minut, kde
máte toho času na nějaké taktizování trochu více. Tentokrát Šimková, low kick na tu bližší nohu Trajchové, trafila přední direkt. Šimková má taky zarudlý obličej, určitě tam otrechle prošly nějaké údery, ale tady na obrazovce, což je předpokládám, že všichni vidíme to též, se zdá, že údery Šimkové prostě způsobují větší damage. Teď Trajchlová trefila. Ne, Urbanová. Šimková, Trajchlová, Veronika. Opět Trajchlová trefila, ale Šimková vrací. Šimková opět ten schovaný low kick za jeden úder. Ženy ani ve třetím kole nevypadá, že by chtěli polevit a dát něco soupeřce zdarma. Tvrdý low kick na přední nohu od Šimkové. A pravý hák, ten jsme viděli už několikrát. Vidíme, minuta 15 do konce. Zkusí to Veronika z Brna přenést na zem, nebo se bude překopávat opět trefený low kick Šimkové. Minuta do konce, Trajchlová trefila, ale ten úder měl velmi malou razanci. Dlouhou kombinaci Šimku, aby netrefila jediný úder na hlavu, tak tam prošel vnitřní low kick. A zase ta kombinace, pravý přední a hned pravý hák zatím. Půl minuty do konce nejen třetího kola, ale celého duelu a Trajchlová iniciuje klinč a možná bude chtít přechod na zem. Šimková schytala koleno na žebra. Klinč se rozpletal, ale nikdo netrefil žádný úder z vstupu. Opravdu lítý souboj. Jdeme do konce, ještě pár úderů, opět pravý zadní. Ale tady konec tohoto pekelného ženského souboje. Děvčata v podstatě ani vteřinku téměř nebojovala na zemi. Krása. Ale ta kombinace Šimkové s tím zadním direktem a pravým hákem, to i fungovalo v tomto zápase, čo skvěle. Je to přední direkt, teda zadní direkt, vnitřní low kick, venkovní low kick, no, krásný výkon od Šimkové. A máme tady výsledek, dámy jsou na středu, oktagon 3-0, na body vítězí dáma v rohu červeném. Kamila Šimková, Penta, Jim Praha, trenér Dan Barták.